Jako první jede kočár Martinkovy obory Bahenec s nádherným dvojstřežím a přesně takovéto uvidíte na startovní ploše už od 13. hodiny, a to hned 21krát. Jako druhý je kočár čtyřstřeží pana Coufalíka, stáj Jeka Coufalík. Třetí zástupci Slovenska, kočár čtyřstřeží pan Jirgala, stáj AK Monsteel. A naši přátelé ze slovenské stáje Martin Slovensko. Čtvrtý kočár, to je čtyřstřeží pana Vlašice z ranče Ladna u Břeclavy. Kočár číslo 5, to je čtyřstřeží pana Glomba z Polska, Crazy Horse Farm. A trošičku s odestupem přijíždí kočár, čtyřstřežení, on jde poslední a tohle to je pán Vlašic, ranč Ladná u Břeclavy. No a na závěr koníci, kteří budou velkou atrakcí odpoledního programu. Ranč Ladná u Břeclavy. V tom informačním stánku mimo jiné najdete i zajímavou knížku o Dolní Lomné. Pokud ji zatím ještě nemáte ve své sbírce, tak se na ní zaměřte, protože tam je spousta nádherných fotografií a spousta informací o této krásné části Slezských Beskyd. Údolička, které nemá chybu, ve kterém dominuje nádherná přírodní rezervace Mjončí. Všimněte si, jen co Petr Vlašic zvedl hlas, koníci přidali o 100%. Tak to vypadá autorita v praxi. A kdyby se mohlo zdát, že v tom bludišti mají koníci přece jenom trošičku výhodu oproti velkým koním, ale zase na druhou stranu, když budou blusat nebo svávat do toho kopce nahoru Galtánu, tak se ten handicap zase vyrovná. Jinak Petr Vlašic dokáže i své závodníky velice dobře motivovat. Třeba Nině Sisopolu slíbil v případě vítězství 14denní zájezd do Řecka. S bravurou sobě vlastní tenhle tým stáje ranč Ladná u Břeclavy zvládl i Altán, no a čeká nás ještě vodní překážka. Fantastický průjezd. A už jsou na tratě Alfred Kačmář a Mirek Kozel, koně Jogi, Elena AK Monsteel, speciální stáj. Na Alfreda musím prozradit, že před 10 lety začínal s jedním vyřazeným dostihovým koněm a nyní je majitelem jezdecké stáje AK Mon, kde má 9 koňských svěřenců a několik hospodářských zvířat, včetně manželky. Koňmi se zabývá naplno, stejně tak jako jeho děti Eva a David, a zde v Dolní Lomné pan Alfred Kačmář startoval i v roce 2012 a taky v roce 2013. V roce 2012 obsadil zatím nejlepší umístění, tedy 6. místo. A soudě podle jízdy to vypadá, že by letos chtěl přece jenom o nějaký stupínek výše.
Povedlo se to, teď už jdeme do finále prvního kola. Před Alfredem Kačmářem a Mirkem Kozlem je ještě vodní překážka. A do potlesku vám mohu oznámit čas 2 minuty 13 sekund 59 sekundy. Tak pejsek, že? Tak pes velký. A jak jsme říkali, přátelé, tahleta disciplína už v Americe je velice rozšířená a známá. Jmenuje se americký mini horse, to plemeno koníků. No a co já vím, třeba i díky noře získá popularitu na to, aby eventuálně se rozšířil počet takovýchto zájemců o tuhletu skvělou disciplínu. Tak teď se zvětšily překážky, jak tohleto nora skočí společně s koníkem, Pavle. Je pravda, že při rozcvičování měla nora tu překážku úplně na tom posledním mezníku ve výšce asi 1,60 m a skákala to flopem. Nevím teda, jestli dneska dojde k něčemu podobnému. Hovořil jsem s jejím osobním psychiatrem a psychologem v jedné osobě a ten řekl, že dneska se na to necítí, že dneska teda to nechá někdy kolem 50 cm. A jak sami vidíte, přátelé, je to velice náročná profese i pro trenéra. Stačí trénovat 2 takové děti a spíte tvrdě celou noc. A vidíte, teďka noru vystřídal Pavel Holešovský. No, ale pro jistotu to neriskoval. Nechal skákat pouze Farabella Gain, tedy Máju. A role se vyměnily, nora se proměnila v trenéra. Přesto si myslím, že by Pavel Holešovský společně s Májou měl přeskočit tu překážku. Tak jak to dělala nora, nevím proč trenér dělá výjimku, ale prostě, že byste si přáli to vidět, zcela určitě. Určitě by to měl Pavel ukázat, jestli to skočí společně s norou, protože pořádek musí být. Dnešního fantastického 4. ročníku vozatejských závodů. Pavel se ujal opět Máji. A někdy si kladu otázku, jestli to víc baví Pavla Holešovského nebo noru. První překážka, druhá, třetí. Tak pojď, jedeme.
Patrik je na trati. Ano, nevadí, překážka může spadnout, zvládli jsme to, jdeme na druhou. Když tak pastvu nech až na později, teďka soutěžíš. No. Musíš mu domluvit, Páťo, pojď, ještě zkuste to spolu. Hop. Ano, výborně. A vidíte, když je kvalitní trenér, přátelé, i Mája poslouchá, včetně Patrika. Ano. A do cíle, Páťo. Dobře, bereme. Zvládli jsme, čas máme 42 vteřin, takže zatím Tomík vede. Na trati Petr Vlašic, Michala Goličová, Nina Sisopulu ze stáje Ranč Ladná u Břeclavi. Koně Ivoja, Bubin, Filip a Ferda. Ivoja a Bubin, 10 let, Filip a Ferda, 6letí kříženci chladnokrevného s kladrubským koněm. Tato disciplína už opravdu vyžaduje brilantní vedení koně. Vy sledujete exkluzivní spojení všech tří disciplín vozatajského sportu, nážek, parkouru a samozřejmě i maratonu. I tato královská disciplína se jede na 2 kola, časy se sčítají a pokud jste stále ještě nepostřehli pravidla této jízdy, v případě schození některého z míčků na kuželech čeká na celý tým 4 střeží penalizace v podobě 5 sekund. Jedna z nejtěžších překážek pro 4střeží, pověstný dolno-olomňanský altán. A teď jsme zvědaví na projetí vodní překážky. Skvělý výkon. Petr Vlašic, Michala Goličová a Nina Sisopulu. Čas 2 minuty, 5 vteřin a 25 sekund.